představíme novinky ve hře Minecraft Pocket Edition 1.1, dobrodružný a průzkumný update, exploration update, v angličtině. Takže prvním je, třeba tady máme ty teda barvené postele, tady máme jako vystavenou prostě fialovou. Máte tyhle postele, různé barvy oranžový, dá se normálně spát. A jak se třeba postelu barvit? Jednoduché. Ty jak v craftingu, tak i normálním v tom, že dáte postel a k tomu jakoukoliv barvu a máte postel, jaká se vám líbí. Jakoukoliv máte, chcete barvu. Tak. Je ve všech 16 barvách, takže milovníci určitých barev nebudete mít nouze o barvu. Další je shulker box. To, že je takhle bílé i jiný barvy, je bug, takže si nemyslete, že to je chyba vašeho telefonu, je to bug, který je chyba je u vývojářů, ne u vás, takže se nebojte, nejbližší by měl, v příští týden by měl být nějak build 1, teda build 2, by build 1 už vyšla. Takže, a jak to vycraftit? Je jednoduchý shulker box, klasický vycraftit takhle, že dáte čepičku toho, a tu čepičku seženete tak, že jak budete do toho entity a tam jsou ty šalkrové, a tak ty můžete šalkrové, tak ty zabijete a máte určitou šanci, že z nich tato věcička vypadne. Jak se obarvíte, je taky jednoduché. Máte takhle. A máte cyan. Omlouvám se. Že pokračujeme. Omlouvám se, Karel dělal problémy. Pokud bude dál, tak se omlouvám prostě za ty zvuky. Tak a máme cyan. Prostě mají v tom chybu. Chyba není na našich stranách. Omlouvám se, Karle. Omlouvám se lidi, snad už nebude řvat. Aby se přesuneme zase dál. Co jsou bloky? Tyhle ty okrasné. Máme různé druhy. Máme ve všech 16 barvách. A tím pádem mají i různé třeba šipky a tak dále. Crafting bohužel nevím, ale vy jste určitě dobrý, když si to najdete. Máme koberce a co jako říkáte si, koberce už tam přece, ty vlny už tam jsou koberce. Ale tady je novinka tahle, ta, že máte novou texturu, jak v 1.12. Jsou tady i novinky z 1.12, takže super. Takže tu máme tohle nové textury. Co se opravdu hodí. Mluvám se. Ne. Další je písek a z toho takovýhle ty. Takhle písek, klasický, takhle ten. A jak uděláte tenhle blok, to je velmi jednoduché. Písek dáte do vody a on vám vznikne z toho tohle. Je to takový beton, ano. Je to prostě beton na způsob betonu. Prostě rychlosunoucí beton, prostě se to tak řekne. Další věc je mob. To je lama, což jsem rád, že tam přidali, protože to je můj oblíbený zvíře. Ne úplně nejoblíbenější, ale je tak opravdu krásné, rozkošné. Ještě jsem zapomněl jednu věc, to je vlk k tomu, protože chci vám ještě ukázat k tomu. Takže si vlnu. Spawneme toho. Můžete ho samozřejmě. Sednete na něj. Kočíte si ho a to. Proč mám ten koberec? Protože si můžete nasadit, tak to byt nemůžete řídit. To sice ne. Ale můžeme dokonce i dát i čestky. Počkejte. Můžeme dát i čestky. Tak. A můžeme tam dát 3 předměty. Jakékoliv 3 předměty, takže
super. Můžeme dát samozřejmě i na provázek. A my uděláme tak, aby měla mláďata. Ne. Jsem nechtěl. Vezmeme si vlka. Zmizel ten vlk. Cože je to? Má nějakou chybu, ne? Protože... No, už ubližuje, ale... Ale i mládě útočí, vidíte? Mláďata útočí na ty vlky. Takže dobrý. Prostě se brání, prostě rodiče brání svá mláďata. Tady asi mají nějaký chyby. Za to se tady omlouvám, za tady ty chyby. Omlouvám se za ty lagy, je to, za lagy jsou kvůli tomu, že to hrajeme na Android emulátoru, takže... Že se za všechny problémy omlouvám. Ne, tady ještě nemáme být, tady jsou další nový mobové, který můžete najít. Najít v Woodland Mansion. Creative, pokud chcete najít, tak je tu zase další věc, to je třeba nový příklad, taky z 1.11, což je to je z 1.11, je locate, příkaz, lomeno locate. A to se vám i objeví, co chcete, vám to ukážu takhle. Ono se, teď jsem to jen bugnul. Dáte lomeno locate. Třeba, vidíte, máte tady seznam, co můžete, můžete jaký Temples, Mansion, to a Fortress, a tak dále. Pak je tu nový game mod, to je Adventure mod a nějaký game rule, co si nastavíte přes příkazy. My si tady ukážeme ty moby. Evoker. Čaroděj a z něho padá, točíš ten totem nesmrtelnosti. Indikátor je, ten indikátor je ten čaroděj, dělá za země takový ty šrouty, pravdu, a pak ty vexky, co vyčarovává ten čaroděj taky. Jdeme teda na tohle. Počkejte. Sem. Je totem nesmrtelnosti teda. Šípy. Jdeme teda do inventáře a survival. A máme tady z 1.9 dvě ruce. Ale do těch rukou, jako druhé ruky, jde dát pouze totem nesmrtelnosti. Že když chcete, když máte totem, musíte, pokud nechcete umřít, chcete použít totem nesmrtelnosti, musíte mít to v ruce, jinak vám to nepůjde. Neaktivuje se vám to. A šípy. Nic jiného v ruce mít, vidíte, nemůžeme. Si to teda můžeme předvést. Ono se to je fakt hrozný, vládání se nějak sere.
Dáme si zombíka zatím. Zombíka. Dáme game mod. To nemá. Dáme. Ach jo. Mega. Ne. Mám ten život tak těžký. S. Šťastné, máme tu déšť. Vidíte, máme dokonce i ten hunger bar a to. Dám si ho do ruky. Vidíte, a použil se. Poslat. Ano, víte, jak funguje to. My klírneme to VAT hero. Takže VAT. Se zase omlouvám, zase já. Prostě. VAT. Já si na to nemůžu prostě ještě zvyknout, tam emulátor moc. Clear. Nev. Celé R. Další novinkou je, že můžeme, jak je v 1.11, teda to vyšlo v 1.11, zvát je Aeronovi Nugnety, a to je jedno, kdy to vyšlo, to nás teďka nezajímá, je, že můžeme dělat i Aeronovi Nugety a jde to dělat i z nástrojů a zbraní, mečů třeba, že ještě musím vzít uhlí. Zlatý. Vidíte, jde vypéct. Tady dáme železné. A už se nám to dělá. A máme gold nugget 1. Protože máme třeba poškozený, nech jdou i poškozený právě naštěstí. Takže super, máme jich třeba zbytečně moc. Tak si jich takhle můžeme zbavit, těch nástrojů. Tak a samozřejmě se z Nuketu dají vytvořit Iron Ike, ten Iron Ike Dot. To je samozřejmost, takže to je všechno s Nuketama. Žerama a mapama, exploration mapama, který nám pomůžou právě v vyhledávání těch nových struktur, teda spíše struktur, což je podvodní chrám a ten Woodlands Mansion. Vesničan, ten, který to má, ten protographer nebo něco, bohužel to nemá. A i ty mapy tady to mají nějak blbě, právě že ty mapy to bohužel tady nemají. Mapy, to musíte tu mapu pak koupit, o to vysničená bohužel mapa. Bude až v druhém buildu. V tom druhém buildu je napsáno na Wikidně, že už v té druhé buildě, nebo na Twitteru to psali teda spíš, že až v druhém buildu, to což vyjde příští týden, bude teprve ta novinka s těma mapama opravena. Takže to. Taková zajímavost k Golden enchantovaném zlatém jablku je to, je, že bylo přejmenováno z Enchanted Gold Apple na Enchanted Apple, ale přesto není ještě přejmenované, je jenom Golden Apple, mají tam stále tu chybu, že to ještě neudělali, ale udělají to v následujících určitě buildech. Máme tu nový Enchanty, že Frostwalker, což je už nedávno vyšlo i v konzolích v říjnu, konzolích,
počítačích to vyšlo vidět tady více. A Mending. Přesně nevím bohužel, co je, ale... Je Kenčat samozřejmě klasicky. A možná, kdo ví, už to došlo, tak asi víte, co to bude. Opravdu, teďka nevím, co to je za věc, za ty kalhoty. Mluvám, že to opravdu vůbec nevím, co to je za věc. Jako ten Mending, to opravdu nevím, ale... A není to náhodou, když to... Aha, tak to jde, tak to je něco jiné. Vidíte? Bude tady ten praskací lat. V konzolové verzi je exkluzivní, že tenhle den lat můžete krompáčem vykopat. To by bylo všechno těmto novinkám představení, bylo to dlouhé. Omlouvám, ale snad vás to tady neuzabije. Já budu rád za, opravdu za každý like a odběr. A čus u dalšího videa.